zlá. Doba je ošklivá. Všichni víte, že je krize. Nikdo neví, jestli ještě pořád nebo už zase, ale krize je. A já jsem byl nucený zavést protikrizový opatření, aby se mě ta krize tolik nedotkla. Takže já se omlouvám, já vím, že jste platili vstupný, ale já teďka ty vaše smíchy budu účtovat v hotovosti. Malý smích je za 3 koruny. To byl malý smích. Velký smích je za půra a malý takový jenom jakoby odfrknutí. To je za korunu. Zakuckání se pitím je za 30, ale asi nemáte moc tady drinky sebou, takže to možná nebude, nevadí. Kdyby se stalo, že by to bylo blbý a nesmáli jste se, tak nic nedostanete. Jo. Jedině to by muselo být úplně ultrablbý, že bych úplně zahořel a z vaší strany by došlo na takový ten nucený smích, jako ha, tak nám peníze já vám. Jinak ten systém funguje bezvadně i v civilním životě. Já jsem to zavedl normálně s kámošema, jdeme třeba někam do hospody, já říkám ty fóry, oni se smějou, já to rovnou cashuju. Jenom na mě nemá poslední dobou nikdo moc čas. Vlastně už jsem docela dlouho nikde nebyl. Teď jenom nevím, jak to udělat, jestli po každém tom smíchu to obejít a vybrat, anebo uděláme to jinak. Já si sem vezmu jednoho reprezentanta, na kterým ty smíchy uvidíme a pak je vynásobíme krát, kolik vás tady může být, třeba 200. A protože je tma a jediný, koho vidíme tamhle ta slečna, tak poprosím tamhle tu slečnu, aby šla pomoct. Zatleskejte, ona sem přijde tady slečna. Já musím říct, na to, že nejste vidět, tak jste měla větší potlesk než my. Ahoj, já jsem Daniel. Ahoj, Pájo. Pájo, jsi připravená? Myslíš si, že ano, dobře. Tak, Pájo, přijde tlustá ženská na gindu, ale je obrovská, je mohutná jak velryba, prostě dala by se okrajovat jako gyros, je velikánská. A ten doktor jí říká, tak běžte za plentu a odložte si a defenzivní postavení. Malej smích za 3. A běžte za plentu, odložte si a já hnedka přijdu. Tak ona jde za tu plentu, tam se odloží, pak se odloží. Přijde tam ten doktor a kouká na tu horu toho materiálu a říká pardon, mohla byste si prdnout, abych se zorientoval? Ale za 3. Kdyby nebyla krize, účtoval bych každý smích jenom jednou, ale doba je slá, takže klidně víckrát. Pájo, sedí trupík na zastávce. Víš, kdo je to trupík? Trupík. Ne truplík, to je něco mezi trupíkem a truhlíkem, ale trupík. Trupík ten člověk, který nemá žádné ruce. A protože to je klasický trupík, tak nemá ani nohy. To je klasický trupík. A sedí na té zastávce a jde kolem paní a trupík jí říká, dobrý den, prosím vás, mohla byste mě vzít a posadit mě tady do té tramvaje, abych s ní potřeboval jet. A paní říká, no já nevím, tak dobře, no. A vezme toho trupíka a posadí ho do té tramvaje. A trupík říká, děkuju moc, jste hrozně hodná, moc jste mi pomohla. Nemohla byste mi ještě vohnout límec, tady mě trochu zima. Tak ona mu vohne takhle ten límec. On tam má odznak a říká, kontrola jízdenek! Velký zapět, v pohodě. Trupík se jí líbil. A poslední. Paní učitelka stojí ve škole na štaflích a věší obraz pana prezidenta Zemana. A protože je horko a je léto, tak je na ostro. Víš, co to je být na ostro? No to víš, dobře. Prosím, řekni nám všem, co to znamená být na ostro. Bez prádla. Bez prádla? Spodního? Já to jenom upřesním, nemá kalhotky. Podprsenku možná má, o tom vtip nehovoří. A stojí na těch štaflích a drží takhle ten obraz a štaflí dole drží malý Pepík. A ona říká, Pepíku, mám to rovně? Pepík říká, no. Ani moc ne, spíš takhle. Dáme velký zapět, já ti to spočítám.
3 na 3 je 6, a 5 je 11, a 5 je 16 krát 200, je 3200 korun. Budeš platit hotově nebo jinak. A ještě jeden malý tam dáme, čili je to 160 a 3 je 19 a bude to teda 3800. 3800. Budeš platit hotově nebo jinak? Cash! Dobře, stav se za mnou v šatně a já si to od tebe vezmu v hotovosti. Děkuju, takhle to má být, zatleskejte fire! Neuvěřitelný. Jediný člověk, co jsem zažil v životě, že měl větší potlesk než my a nebyl vidět při tom, než přišel. Tak vidíte, že ta doba možná není tak zlá a není tak ošklivá, když si člověk za nějakých 5 minut přidělá nějakých příjemných 3800 korun v hotovosti. Děkuju, ahoj. Nějaký rychlej někdo říkal. Tak rychlej zase nejsem. Dobře. No, tak